souřadnicová síť, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte dle zadání, no tak já si to zadání přečtu tady. Souřadnice jedoucího automobilu byly postupně zaznamenávány takto. Za prvé A1, za druhé B1, za třetí D2, za čtvrté E2, za páté E3, za šesté D4, za sedmé F6. A máme tady další tři úkoly. Za A vyznačte trasu, kterou automobil projel. Za B vypište ulice, kterými automobil projel. A za C projížděl automobil ulicí vrchní. Tak hned musíme to vzít od začátku a pěkně po pořádku. Takže nejdřív kudy projížděl. A1. Tak máme to souřadnice čili jdeme po sloupečku A a řádek 1, takže souřadnice A1 tady, dál B1, B1, D2, tak D až tady, D2, E2 tady, E3 zůstanu ve sloupci E, ale popojedu do třetího řádku. D4. Zase se vrátím k D, ale až semhle sem a F přeskočíme F až F6. Takže to je tady. Takže kdybych měl naznačit trasu, tak by ta trasa vypadala asi takto. Tak, tady asi bydlel a možná jsem jel do toho domu ten řidič toho automobilu. To je Ačko, za B, vyznačte ulice, kterými, ne B, vyznačte, vypište, vyznačím je, já psát to nebudu, kterými automobil projel. Takže nejdříve ulice spodní, potom tady, tady je jméno té ulice úzká, no a tady nemá jméno, ale má, tady je pojmenovaná, Veselská. Takže nejdřív jel ulicí spodní, potom úzkou, až potom veselskou. No a ještě tady máme, projížděl automobil ulicí vrchní? Ne, tak touto ulicí neprojížděl. Podíváme se na řešení. Červeně se nám tady pod tím objevila cesta, to je dobře, a spodní úzká veselská, to jsme řekli dobře, automobil ulicí vrchní neprojížděl, to jsme také škrtli. Tak fajn, docela zajímavé cvičení, zkuste si ho taky.